Namaste, přeji vám krásnou neděli, Sunday, den slunce a dneska je skutečně krásně slunečný den. Takže z astrologického hlediska neděli, jak už zaznělo, vládne slunce, planeta nebo respektive světlo slunce, které vládne v našem těle srdci, ale skrze čakry bych určitě pracovala se solárem plexus, což už zase napovídá tím názvem, což je třetí čakra. To rozpětí, to projevení se, ale i s kořenovou čakrou, s kontaktem se zemí a s vitalitou samotnou. A samozřejmě se nabízí a určitě bych doporučovala zacvičit si pozdrav slunci, který já se s váma dneska nezacvičím, protože ho je plný internet, ale zacvičíme si jiné jednoduché energizační cvičení právě na to otevření srdce, soláru a zároveň můžete dělat tohleto cvičení i ve stoje, hezky se zakořenit plnejma chodidlama a všema prstama v zemi. Tudíž doporučuji jemně pokrčená kolena, anebo můžeme i na zemi, sedu na patách ve vajrásáně. Nádechy jsou nosem, úplně otevřeme hrudník, roztáhneme křídla, ten pocit se tam zkusíme fakt navodit. A s výdechem se na chviličku zavřeme v sobě, jako bychom si ještě tak připravovali energii na ten nadcházející pracovní týden. S nádechem otevřeme, s výdechem si nabereme sílu v sobě, ve své hloubce. Můžeme ještě chvíli pokračovat, nebo můžeme zrychlit a přidat intenzitu nádechu. Potom určitě doporučuji výdech ústy, aby tam byla ta síla a kontrakce břišních svalů dovnitř. Takže a pak zase můžeme zjemnit. A můžeme skutečně jít do toho letu. A skutečně pak všichni jít i do stoje. Nádech nahoru. Tak je úžasné si nabít dlaně tou solární energií. To můžeme taky dělat dlouho, klidně v meditaci za zavřenýma očima. A na závěr ty nasluněné ruce, nabrat si tu energii slunce a přitáhnout ji k srdci. A chvíli jenom vnímat dlaně na srdci a tlukot srdce pod dlaněma. A nacítit se na to, co tam je, jak nám tam je. A samozřejmě se Sunday, s nedělí doporučuji barvy slunce, takže ideálně zlatou, šperky zlaté, opět se sluneční tematikou, a nebo cokoliv, co vám udělá radost. Namaste.